Akutní leukémie je zhoubné onemocnění krvetvorby, které postihuje všechny generace. V této přednášce se seznámíme se základním rozdělením, diagnostikou a léčebnou strategií této nemoci. V normální kostní dřeni se nachází mateřská zárodečná buňka. Z ní postupně vznikají tři základní linie. První je červená krevní řada, která je tvořena mladým proerytroblastem a z něj postupně vzniká erytrocyt, který je již přítomen v periferní krvi. Mezi bílou krevní skupinu má skupinu granulocytů, kam patří mladý zárodečný myeloblast a z něj vzniká skupina třech druhů granulocytů, což jsou neutrofily, eozinofily a bazofily. Další skupinou bílé krevní řady je lymfocytární populace, která je tvořena mladým lymfoblastem, z něj potom zralý lymfocyt a skupina monocytární, opět mladý monoblast a zralý monocyt. Poslední skupinou je tvorba krevních destiček, kdy se v kostní dřeni z mladého megakarioblastu vytvoří megakariocyt a z ní dochází postupně k odštěpování krevních destiček. Při vzniku leukémie dojde většinou k neznámých příčin k poruše vyzrávání bílé krevní řady a zastavení růstu na úrovni myeloblastu, eventuálně lymfoblastu či monoblastu. A tyto mladé nezralé buňky se začnou nekontrolovatelně množit a nevznikají už žádné zralejší varianty těchto buněk. A postupně dochází k útlaku ostatních krvetvorných řad. Akutní leukémie postihují veškeré věkové skupiny, avšak každý typ je typický pro určitou věkovou skupinu. Například u akutní myeloidní leukémie je častější výskyt u lidí nejvíce nad 60 až 65 let věku. Oproti tomu akutní lymfoblastická leukémie se častěji vyskytuje u dětí například kolem 80 let a druhý vrchol je pak zase nad 60 let. Částečně s tím souvisí i prognóza, kdy u dětí má akutní lymfoblastická leukémie příznivější průběh, u dospělých je tomu již naopak. U akutní myeloidní leukémie je prognóza závislá na dalších ukazatelích, které probereme později. Základně rozdělujeme leukémie dle jejich morfologické charakteristiky. Akutní myeloidní leukémie je taková, která vzniká z řady granulocytů, většinou jsou to větší buňky, často z jaderky v jádře a cytoplazma bývá častěji granulovaná. Akutní lymfoblastická leukémie je tvořena lymfocytární skupinou buněk. Buňky jsou spíše menší s velmi tenkým lemem cytoplazmy bez granulací. Někdy je odlišení velmi obtížné, a proto si pomáháme dalšími vyšetřeními, které probereme v rámci diagnostiky. Poslední variantou je akutní bifenotypická leukémie, která je velmi vzácná a postihuje obě tyto linie najednou. Stručně si pokusíme rozdělit podskupiny akutní myeloidní leukémie. Tyto podtypy jsou čistě podle typu buněk a kromě AML-M3 nemají zásadnější vliv na léčbu nebo prognózu. AML-M0, kde buňky nemají striktně myeloidní charakter, jsou bez granulací a buňky jsou nevyzrálé. AML-M1, zde je patrná myeloidní diferenciace, ale není i zde minimální granulace a většinou je ta populace hodně podobná. Nejčastější typy AML-M2, kde jsou již různé varianty myeloidních blastů, včetně různé granulace cytoplazmy. AML-M3 je leukémie s nejlepší prognózou a je zde převáha tzv. Promilocytů, tedy středně vyzrálých myeloidních buněk s vysokou granulací cytoplazmě a velmi často dochází ke zlokování těchto granul do tzv. Aurových tyčí. AML-M4 je přítomna část buněk s tzv. Monocytoidním vzhledem, což jsou velké buňky se světleží cytoplazmou bez granul. AML-M5 má vysloveně jen monocytoidní blasty. A varianty AML-M6 a AML-M7 jsou velmi vzácné a dále se jich o nich nebudeme zmiňovat. Akutní lymfoblastická leukémie má tři podtypy, které jsou rozděleny podle velikosti buněk. ALL-L1 má nejmenší formy lymfoblastů. U typu ALL-L2 jsou středně velké buňky a třetí typ, takzvané burkitoidní forma, má četné vakuoly v cytoplazmě. Poslední variantou je takzvaná bifenotypická varianta, která obsahuje jak lymfoidní, tak myeloidní elementy. Při zahájení diagnostiky je prvním ukazatelem obyčejný krevní obraz a eventuálně základní
biochemie. Naprosto typické jsou změny v bílé krevní řadě, a to jak ve směru nahoru, kde lze i hodnoty nad 100 000, tak ve směru dolů, kde mohou být leukocyty i pod 1 000. S tím často souvisí i pokles ostatních krevních řad, kdy dojde k poklesu hemoglobinu nebo krevních destiček, ale není to nutným pravidlem. Velmi dobré je mít i krevní obraz s diferenciálním rozpočtem, který nás již může nasměrovat diagnozu leukémie. Při leukémii jsou v diferenciálu patrné blasty nebo jiné patologické buňky. Nyní již máme indikaci k provedení sternální punkce. Ta se provádí při místním umrtvení z hrudní kosti, kdy odebíráme malé množství materiálu, v řadech mililitrů, na vícečetná vyšetření, což je cytologie, cytochemie a tak dále. A poté již musí lékař hematologické laboratoře rozhodnout o typu leukémie a dle toho se určuje další postup. První vyšetření po odběru kostní dřeně je morfologické vyšetření. Laborantky obarují preparát dle speciálního barvení dle Pappenheima a vzorek odezdává lékaři ke zhodnocení. Současně je vhodné i cytochemické vyšetření, například na bioperoxidázu, která odlišuje ALL od AML. U buněk sledujeme jejich typ, velikost, granularitu, jaderka přítomná, eventuálně zhlukování do tzv. Overových tyčí. U typu myeloidních typů určím vlastně podtyp M1, M2 a tak dále podle granulace. Nejdůležitější je u typu M3, kdy vidíme velkou granulaci v cytoplazmě a tzv. Auretové tyče, což jsou zhluky granul jednotné tyčky. Akutní lymfoblastická leukémie, která se pozná podle menších buněk. Doplňující metodou moderní je floucytometrie, která na principu laserového paprsku a označení buněk fluorescenčními protilátkami odliší jednotlivé typy buněk mezi sebou. Pozor, lze jen určit pouze typy bílých krvinek a blastů. Ostatní krvinky, to jsou červené destičky, jsou před vyšetřením zničeny lizací. Takzvaný floucytometr vlastně pomocí toho označení ukáže tu tabulku. Zde na spodní ose je určena granularita buněk. Čím více doprava, tím více granulace. Na svislé ose naopak je určena velikost buněk. Čím větší buňka, tím je výše. A podle toho můžeme odrozit různé typy, segmenty, lymfocyty, monocyty. A blasty samozřejmě záleží na jejich vzhledu, ale nejčastěji nacházíme v lokalitě pod lymfocyty. Takže v této oblasti nacházíme lymfocyty, v této oblasti se nachází monocyty, v této oblasti se mohou nacházet blasty, které mohou být záleží na té velikosti a její granulaci. A vždy záleží na typických znacích, které mohou mít. Další moderní metodou na bližší určení typu leukémie je molekulární genetika. Jak už název napovídá, jedná se o změny na úrovni molekul a při leukémii dochází velmi často k mutacím na této úrovni, proto se snažíme pomocí tohoto vyšetření odhalit. Základem je po odběru kostní dřeně z malého množství materiálu izolace základní DNA a z ní pak provádíme tyto metody. Složitá reakce pomocí polymerázové řetězové reakce, tzv. PCR, není otázkou tohoto kurzu, takže se o ní jen okrajově zmiňuji. Na uvedeném obrázku zde vidíme výsledek PCR reakce. Po provedení se provede ještě elektroforéza a zde se ukazují jednotlivé frakce DNA. Přičemž úplně vpravo je zde dáno měřítko, které určuje poté typ mutace. Jednoduše řečeno, jak daleko doputuje ten fragment od začátku toho obrázku. Bílé proužky jsou jednotlivé frakce jednotlivých pacientů. A zde právě vidíte, že se dá vyšetřit i více než 15 pacientů najednou. A poté lékař odečítá výsledek. Například na tomto snímku vidíme, že tyto, co jsou označeny žlutě, jsou negativní výsledky. Naopak, ty, co jsou označeny červenou barvou, jsou pozitivní výsledky. Podobnou metodou je cytogenetické vyšetření, které se odvíjí na úrovni chromozomu. Existují určité typické změny, které se při těch leukémiích vyskytují, například BCR-ABL gen, a zde se ukážeme, jak cytogenetické vyšetření pomáhá. Z normální okolností máme gen ABL na 9. chromozomu a BCR na 22. chromozomu. Při leukémii, hlavně akutní lymfoblastické nebo chronické myeloidní leukémii,
dojde k translokaci neboli sloučení těchto genů a vzniká dohromady BCR a BL gen. Na druhém obrázku vidíte názorně červeně označený gen ABL a zeleně označený gen BCR na 22. chromozomu. A naposledy vidíme, jak když dojde k jejich translokaci nebo spojení, tak vzniká modročervený gen BCR a BL. Jak jsem už v začátku říkala, je u leukemii velmi důležité na začátku určit jejich prognostické faktory, abychom zhruba určili rizikovost nemoci i tím léčebnou strategii. Zde jsou jen zhruba vyjmenované nejčastější markery, pozitivní a negativní. Například je důležité vědět, že jako pozitivní je AML-M3 typ nebo varianta AML-ETO a podobně. A tím pádem u těchto variant je vždy odlišná léčba a je zde příznivější prognoza než u ostatních AML. U AML jsou, mohou být i negativní znaky, sem patří například předchozí chemoterapie nebo ozařování, atypické změny v cytogenetice nebo výrazná leukocytóza. U akutní lymfoblastické leukemie je pozitivní varianta common B ALL a nízká hladina leukocytů. Jako velmi negativní faktor je translokace 922 nebo tzv. Filadelfský chromozom BCR a BL a jiné změny anebo infiltrace CNS. Důležité je vzít v úvahu diferenciální diagnózu nebo na co myslet, když pacient přijde s například s leukopení. Myslím tím nízký počet bílých krvinek pod 2 až 3 tisíce. První může být například útlum kostní dřeně, což bývá u mladších lidí a může nastat po některých letech například na epilepsii. Za druhé to může být AML-M3, která se velmi často projevuje nízkým počtem bílých krvinek, ale častěji bývají v diferenciálu blasty. Za třetí to může být i zcela benigní nález, hlavně u mladých zdravých mužů a zde neprokážeme žádnou příčinu a stav může sám kdykoliv odeznět. Další důvodem může být například při dlouhodobých infekcích, kdy dojde postupně vyčerpání bílé krevní řady a také dochází k poklesu bílých krvinek. Dále bych měla zvážit i myelodysplastický syndrom, který je charakterizován poruchou tvorby a vyzrávání všech krvinek, v takový předleukemický stav. A posledním důležitým je například perniciózní anemie, což je anemie z nedostatku vitamínu B12 a také velmi často se projevuje leukopenií. Na druhé straně zase je leukocytóza, která může být různě vysoká od mírného zvýšení až po 100 tisícové hodnoty. Zde musíme brát v úvahu akutní infekční stavy, kdy dochází k reaktivnímu znožení bílých krvinek. V druhé variantě jsou zde hlavně leukemie ve všech svých variantách od akutní po chronické leukemie a zde mohou být hodnoty opravdu vysoké. Při chronických infekcích je také zvýšení leukocytů, ale nebývá tak výrazné, kolem 10-15 tisíc. Opět lehké zvýšení pozorujeme například po podávání kortikoidů nebo při podávání růstových faktorů a v poslední řadě také zvyšuje bílé krvinky těhotenství, což je fyziologický stav. Jak léčit AML? Jak jsme si již řekli, je velmi důležité nemoc určit podle prognostických znaků. Takže jako kurativní léčbu bereme tu, která má za snahu pacienta úplně vyléčit. Ideálně se jedná o pacienty do 60 až 65 let v dobré klinické kondici perspektivní. U nich zahajeme takzvanou indukční léčbu, která trvá asi měsíc. A hned na to navazuje konsolidační léčba, která má také měsíční trvání. A poté buď rizikové pacienty, například kteří mají nepříznivé marky nebo hůře odpovídají na vstupní léčbu, transplantujeme s příbuzným nebo nepříbuzným dárcem a ostatní pacienty sledujeme po 3 až 4 cyklech chemoterapie a transplantujeme jedině v případě návratu nemoci. Zde bych chtěla ukázat vstupní léčbu, která je totožná pro všechny AML pacienty. Na spodní ose jdou dny po 28 dnech. A zde vidíte dva základní cykly, které na sebe navazují. Vždy červenými šipkami je označena doba podávání samotné chemoterapie, což je většinou 7 dnů. V této době dochází k poklesu bílých krvinek téměř k nule. A zde vidíte ukázku například u jedné mladé pacientky, která vstupně měla téměř 100 000 leukocytů a postupně při podávání chemoterapie došlo k rozpadu bílých krvinek a došlo až téměř k nule. Zhruba po 3 týdnech od zahání je patrný mírný vzestup
kdyby to mělo jít téměř k normě a zde by mělo dojít k obnovení zdravé krvetvorby. Jelikož jsou leukemické buňky velmi odolné, navazujeme i hned druhým cyklem s rozdílnými léky chemoterapie a opět dojde k poklesu téměř k nule a po 3 týdnech opět by mělo dojít k obnovení zdravé kostní dřeně. Jako paliativní léčbu bereme takovou, kdy pacient není únosně intenzivnější léčby a snažíme se mu jen zmírnit obtíže. Většinou to je u pacientů na 65 let, neperspektivní pacienti s vícečetnými chorobami nebo nějaké nepříznivé prognostické změny. U těchto pacientů se většinou snažíme potlačit příznaky té nemoci, to znamená, že podáváme červené krvinky, destičky podáváme, eventuálně nějaké malé dávky chemoterapie v pravidelných intervalech. U těchto pacientů je velmi důležitý jenom jejich komfort a další podpůrná terapie. Pro ilustraci zde chci ukázat, jak se pacientovi vyhledává dárce. Vždy po diagnóze, pokud bereme v úvahu perspektivního pacienta, kterého chceme léčit kurativně, odebíráme krev na vyšetření DNA, takzvané HLA vyšetření. Máme 5 základních skupin A, B, C, DR a DQ. Přičemž vždy polovinu dědíme od matky, což je ukázáno zde červenou barvou, a druhou polovinu dědíme od otce, což je ukázáno modrou barvou. Z toho vyplývá, že stejné geny může mít pouze sourozenec, který má stejné oba rodiče. Pravděpodobnost shody je asi 25% sourozenců. Pokud rodině najdeme nikoho shodného, vyhledáme v českém nebo zahraničním registru co nejvíce shodného dárce. Ideálně je 100%, ale je akceptabilní 80% shoda. Pokud se najdou shodní dárce, jsou další důležité parametry. První je krevní skupina, kdy není nutná úplná shoda, ale vždy ten pacient přebírá krevní skupinu od dárce. Dalším důležitým je váha dárce. Čím je větší dárce, tím je to lepší, tím více buněk. A pohlaví dárce, kdy lepší je vždy muži, protože ženy jsou zatíženy těhotenstvím a v těhotenství vznikají protilátky proti plodu a ty potom zhoršují transplantační průběh. Jako poslední bych chtěla uvést hrubé rozdělení leukemií podle jejich prognózy. Nástěny je jen orientační, protože samozřejmě hrají další roli i další faktory, jako je spolupráce pacienta, komplikující infekce a tak dále. U mladších pacientů je vidět, že nejdelší přežívání mají při transplantační varianty léčby, kde je přežívání až nad 50%. U starších lidí to přežívání je spíše nižší. Nutno ještě upozornit, že akutní myeloidní leukemie M3 se dlouhodobého přežívání těch 80-90% dosahuje již po 2 cyklech chemoterapie a transplantace je vyhrazena pouze pro formy tzv. Relabující, to znamená u nemocí, které se vracejí. Pro akutní lymfoblastické leukemie je důležitější rozdělení prognózy podle prognostických znaků. V každém případě je u dospělých prognóza přežívání spíše horší, kde naopak u dětí je až 80-90% dětí vyléčeno po samotné chemoterapii. A tímto bych uzavřela kapitolu akutních leukemií. Doufám, že byl výklad alespoň trochu pochopitelný a poučný a dále odkazuji na pokračování kapitoly hematoonkologie přednášce o mnohočetném myelomu. Děkuji za pozornost.